Máme pro vás zprávu jedinou. Dnes je tady Den pro dědinu. Jak to dnes je, řekneme pro RTV je Dýcky Žižkov. Jak jste se na dnešní den těšili? Já jsem nemohl dospat. Já taky ne, my jsme si včera psali a psali, říkali jsme, že ani nedospíme. Budete všechno říkat z hlavy nebo máte sepsaný scénář? Jediný, co máme sepsaný, tak je asi harmonogram dnešního dne, co když se má konat a zbytek necháme osudu. Dva mladí sympatiční moderátoři provázeli Dnem pro dědinu v Moravském Žižkově, který nabídl občanům spoustu zábavy a také kulturního i degustačního vyžití. Jak vznikl nápad uspořádat akci Dnem pro dědinu? Vzniklo to před asi 4 lety, kdy jsme poprvé udělali ten Den pro dědinu. A vzniklo to z toho důvodu, že jsme v tento termín mívali hody v Žižkově. Ale protože se vysvětil kostel k jinému svátku a máme je v srpnu, tak jsme, a tady ten termín byl volný, tak jsme si řekli, že bychom mohli uspořádat Den pro dědinu. Jaký je program dnešního dne? Dneska máme spoustu připravených soutěží pro děti, skákací hrad a další stanoviště, kde si děti pozbírají dobroty. Máme připravenou soutěž o starostovou pneumatiku, to máme pro muže a ženy. Pak máme připravenou soutěž pro štafeta v pití piva a máme tady výstavu našich maléřek nebo malířek, abych to špatně neřekl, je tam výstava obrazů a jejich děl. Dnes má přijet hrát kapela Plus Band a před nima bude vystupovat náš dětský folklorní soubor Žižkoviánek. Na děti z Žižkoviánku se vždy všichni těší a jejich vystoupení zaplnilo prostor okolo pódia. Součástí Dne pro dědinu byla také soutěž o nejlepší štrůdl. Kolik se zúčastnilo soutěžících? Máme 9 účastníků této soutěže. Jsou všichni z Žižkova nebo i přespolní? Jeden zástupce je přespolní, jinak jsou to všechno občané Žižkova. Hodnotí lidi, kteří vlastně ochutnávají vzorky, nebo máte nějakou speciální porotu? Porotu jsme letos neměli, protože je to vlastně první ročník této soutěže, který tady pořádáme, tak jsme to vymysleli takovým způsobem, že každý okoštuje tu buchtu a ta, která je pro něj jako ta nejlepší, tak nám napíše číslo na lístek a podle počtu, vlastně, která ta buchta bude mít největší počet, tak ta zvítězí. A že bylo skutečně co ochutnávat. Tolik vzorků štrůdlu a každý chutnal úplně jinak. Na venkovním prostranství se vyžili zejména kluci, kde mohli vidět historické i současné traktory. Uvnitř kulturního domu přišli na své zejména umělecky založení lidé. Vystavovali zde svá díla hned 4 výtvarnice z Moravského Žižkova. Tereza Konopčíková, Klára Čelešová, Libuše Kachyňová a Magdalena Krejčí. Rozhodli jsme se letos pořádat výstavu našich žižkovských výtvarnic. Jsou to děvčata, které buď tady žijí, anebo se tady narodili. Mají obrazy nějaké speciální téma k dnešnímu dni, nebo je to všeobecně výstava umělců z Moravského Žižkova? Nechali jsme to na nich, aby si vybrali vlastně to nejlepší, čím by se tady chtěli prezentovat. A jak sami za chvilku uvidíte, jsou to opravdu různorodá díla, protože každá má trošku jiný styl, ale myslím, že všechny ty obrázky jsou moc hezké. A na některých je opravdu vidět, že se týkají i tady naší obce, protože jsou tam třeba vidět žižkovské kroje nebo tady žižkovská kaplička, různá zákoutí tady z naší obce. Skákací hrad pro děti, malování na obličej, jízda na koních, tím vším se mohli zabavit děti. Pro dospělé pořadatele přichystali jednak degustaci vín a potom také soutěž o starostovou pneumatiku, která prověřila zejména fyzickou zdatnost soutěžících. V Žižkově se takovéto soutěže nebojí ani dívky a ženy. V dnešní složité době je zejména překonávání těžkých úkolů tím motorem, který nám dodává sílu a energii. Údajně tato pneumatika těžší než ta předtím.